Starec lidí, Gearvlog s Mikem. Dnešní téma Remarkable 2 Enkovej Notes. Není to ani tak tablet, já bych to spíš fakt nazval Notesem. Wow. Četl jsem na něho spoustu hejtu, protože je to úzkoprofilově zaměřený zařízení. Já bych chtěl dnešní video udělat obráceně. Já bych chtěl natočit dvě videa na tohle téma s tímhletím tabletem. První video bude na tuty, proč si mám koupit Remarkable 2. Druhý video chci udělat přesně obráceně, proč si ho kupovat nemám. Protože lidi se mě často ptají, hele Majku, proč jsi ho koupil? Já to řeknu takhle, koupil jsem si ho, protože si zapisuju spoustu poznámek. Mám všude kolem sebe různé papírky, mám spoustu nápadů a jsem rád, když mám možnost to mít nějak uspořádaný. OK, dobrý. Je to dost drahá věc na to, aby si to člověk koupil jenom z takovéhohle důvodu. Další důvod je, protože mám rád technologické vychytávky, tohle je prostě super, jo. Další důvod, proč jsem si ho koupil, je, že tak nějak si chci číst knížky, chci si psát poznámky, chci tam mít všecko u sebe. Mám tu možnost. Ale to není o mých důvodech, o těchto těch třech důvodech, proč jsem si tenhle ten tablet koupil. Pojďme se podívat na stůl, tady s touhletou kamerou nahoře, a říct si, proč si ho má koupit kdokoliv. Pak teprve bude video, proč by si ho vlastně nikdo neměl kupovat. Uděláme to trošku zamotaný. Ať to není první o hejtech a o chybách, ale o tom, co je na tom fakt hodně dobrý. Takže, než půjdeme na stůl, a vás poprosím odebírat, lajkovat, sdílet. Budu za to obrovský moc rád. A na YouTube cinkněte na zvoneček, ak neměnete další videa. Čekněte prosím můj Patreon, čekněte popisek. A to je všechno. Jdeme na to. Úplně prvním prozaickým důvodem hned zvenku je magnetická tuška, která parádně drží. Nemám ji jak ztratit. To je super. Druhý prozaický důvod je magnetický pouzdro. To magnetický pouzdro nemá tady nikde magnet na této části, aby mi dalo tablet do spánku. To musím zvládat ručně. OK? Žádný automatický usínání. Vakuum vrstva na psaní je elektromagnetická. Nesnáší, absolutně nesnáší další magnety. Jo, takže magnet ze spodu, teoreticky magnet z boku ještě celkem dobrý, magnet ze zvrchu špatně. Jo? Proto tady není žádný automatický sleep nebo automatické usnutí při zavření pouzdra. Ono by se mohlo na první pohled zdát, že koupit si tablet kvůli pouzdru je kravina. Protože pouzdro není určující. Hele, je. Všude možně mám takovýhle pouzdra a stejně mezi něma vybírám, který je nejlepší, který mi ochrání můj telefon nejlíp. Jo? Tady mám parádně vychytaný pouzdro, na rozdíl od boxů, fakt mega vychytaný, magnetický pouzdro se zapadením pro nožičky toho tabletu, to jsou protiskluzové nožičky, jo? Lup, lup, lup. Parádně chráněný tablet, potřebuju ho vyndat, mám ho vyndaný ein, zwei, to je prostě neskutečná bomba, to pouzdro je přesný, je parádní, je kožený. To se mi hrozně líbí, to je neskutečně nařuchaná věc, která je určitě rozhodujícím faktorem, proč si tablet koupit, protože je to nejlíp vymyšlený pouzdro na trhu, prostě tečka. Dobrý, co dál? A výhodou i nevýhodou celého tohohle uspořádání, celého tohohle systému je, že mě nic neruší. Žádný aplikace, žádný oznámení, nic. Jediné, co můžu, je psát. Když na to přijde. Ahoj, Remarkable, přesně. Pojďme si dát nějakou prázdnou stránku. Můžu psát a můžu číst. Můžu odeslat to, co jsem si vytvořil. Můžu zapsat cokoliv. Můžu to i hned odeslat e-mailem. Můžu to promítat na obrazovku. A můžu to převíst do psaného textu. To jsou velikánské výhody. Jak dobře převádí? Převádí skvěle. Dokonce tady mě vyhrabal nějakou cenu někde nebo něco. V pohodě, dobrý. Umí přečíst fakt i prasopis. Jo?
Což je výborný, to jsme si teďka ověřili. Tady, co jsem udělal nesmyslnou čmáranici, něco v tom stejně našel. C, no asi jo. Možný, že to je. Možný, že to tak bude. Můžu pracovat s vrstvama. Bomba. Co je u mě super? Rozlišuje náklon pera. Přitlačím hodně. Rozlišuje náklon pera, což je unikát prozatím. Totální bomba. Jo, v tu chvilku, kdy si vezmu tušku, můžu stínovat. Super. Toto je jeden z mála tabletů, který to vůbec umí. Náklon pera u e-ingoustu. U Buxu se spekuluje, jestli je to otázka updateu, nebo jestli je to hardwareově nemožný, ale hele, Vacom pera to umějí, to jsou EMR pera a dotyková vrstva Vacom to taky podporuje, takže by to měla být asi otázka updateu. Tady to nechybí, pecka. Co musím nechat, jedno velikánský obrovský plus, neskutečně velikánský plus, totálně obrovský plus tohodle tabletu. Jeho displej je nejlíp čitelný. To znamená nejlepší, absolutně totálně nejlepší kontrast obrazu, krásná čitelnost písma, všecko absolutní pecka. To mě na tom hrozně baví. Absence podsvícení je víceméně dá se říct plusem, protože tenhle ten tablet funguje jako náhrada papíru. Náhrada poznámkového papíru. Už jste někdy viděli někoho mimo borca a s brailovým písmem, mimo slepýho borca s brailovým písmem, který píše na papír po tmě? Nikdy. Nikde. To prostě ne. A k tomu mám vychytávku. Od Energizeru tahle ta lampička na čtení knížek, která má klipsnu, že když si otevřu celkově tablet takhle, semka chňapnu klipsnu, rozsvítím si, je to jediná lampička na trhu, která má teplý světlo. Ne modrý, ale žlutý. A to je bomba. Jo, a v tu chvilku vidím na ten displej úplně nádherně. Pojďme si zhasnout. Nechal jsem si rožnutý jenom zadní světlo, abych se tady nepřizabil. Čitelnost toho displeje je každopádně fantastická a po celé velikosti toho displeje. Bomba. Večer se čtením tím pádem nemám problém. Dvě CR32 baterky a teplý osvětlení a jsem spokojený. Jo. Absolutně v pohodě. Absence podsvícení není žádný problém. Proč bych si měl ten tablet teda ještě koupit? A mimo posílání věcí na mail, mimo psaní, mimo převádění psaného textu na tištěnej, mimo možnosti zálohovat, synchronizace s telefonem a s počítačem, což jsme si ukazovali, k čemukoliv z tabletu se dostanu skrze aplikaci Remarkable. Takže jsem absolutně v pohodě a vysmátej. K čemu bych si ho ještě měl koupit? K tomu, abych se zlepšoval ke studiu. K tomu, aby mě nic nerušilo. K tomu, aby moje myšlenky zůstaly navázány k tématu, který dělám. K tomu ho mám. To je obrovsky důležitý. Ona ta idea se nezdá, jakože hele, nenech se rušit. A já když píšu na počítači nebo kreslím na počítači, pořád mi někdo píše. Pořád vnímám nějaký zvuky. Já se s tímhletím víceméně jsem schopen izolovat od toho okolního šumu, od těch věcí, které mě znervózňují. Počítač vypnutý, mobil dál ode mě a jenom si kreslím, zapisuju, skicuju a navrhuju si svoje designy. A to je podle mě totálně super. Jo. A je to největší předností tohohle zařízení. Je to jeho zatracením, jeho předností. Jo. Vy asi už trošku tušíte, jaký bude video, proč bych si neměl kupovat tenhle ten tablet. My si na to video, proč si nekupovat tenhle ten tablet, uděláme trošičku časový odstup, aby to vyzrálo ve mně. Jo? Co na něm fakt nemám rád. OK, pojďme zpátky do studia. Jasně, hele, je to svým způsobem nostalgie, tahle ta lampička, čtení pod peřinou, když jsme byli malí. Bomba. Já k tomu mám ještě jednu věc. Nejlepší pocit, jako když píšu po papíře. Jo.
Tady už je nasazená ochrana displeje. Nesundávat při rozbalování. Nesundávat. Je bez bublin, je seamless, je nádherně zapravená, je perfektně udělaná. A hrot pera remarkablovýho je konstruovaný tak, aby to potom krásně jelo, vydávalo to svičivý zvuk jako tuška a fungovalo to ultra dobře. Ještě další věc, kterou jsem vynechal na stole, omlouvám se, ta je technická, nejkratší odezva. Takže víceméně nevidím tu prodlevu, co píšu a zatím se objevuje a zatím reaguje ta e-inková vrstva. Jo? 23 milisekund. Odezva na tah pera. Super, rychlá odezva, bomba. Já ten tablet mám rád, já se přiznám, že ho mám rád. Baví mě. I když se v obráceně přiznám, že v poslední době víc používám Books Max Lumi. Protože je větší. Protože má A4 formát. Kreslím si 1:1, tak jako kdybych kreslil na A4, takže pecka. Ale tohle je dobrý do ruky, tak akorát veliký na nošení. Nezavazí to, není to moc velký, nepronese se to, když to držím takhle. A má to něco do sebe. Oba dva ty formáty jsou super, ale tenhle je líp přenosný a je takový funkčnější. Samozřejmě, vždycky to malý je takový funkčnější. Jím je příjemnější něco rychle naťukat na telefonu, než kvůli tomu muset lovit takovouhle plachtu. Že jo, to je normální. Každopádně něco takovýhodle je super do školy. Ušetří to zase šity. Stojí to raketu, jasně, ale když si člověk vezme, kolik popíše sešitu za 4 roky školy, nebo za 5 let školy, a můžu si převádět přímo do psané formy, udělat malinkatý korektury, hned poslat mailem. Super. Bohužel převod do textu si neudělám bez přítomnosti internetu, ale to bude patřit právě do druhého videa. Celkově ten dojem na mě je prémiovej. Tohle, když na mě vytáhne manažer, na nějaké schůzce, nebo obchodní zástupce, nebo kdokoliv, s kým se budu bavit o nějakým biznise ohledně mojí firmy a bude si do toho dělat poznámky, udělá na mě obrovský dojem. O tom to je prostě. Wow. Jo. Vytáhnu černou věc, vázanou v kůži a jdu psát. Super. Je to příjemný. Jsem tam, je tam další odezva, je to kvůli tomu, že je tam jádro Linuxu, další odezva. Další otevírání malinko. Je tam jádro Linuxu, poměrně slabý procesor a poměrně málo ramky v rámci porovnání s Androidem. Okay? Zase na druhé straně beru to tak, že ten Linux, to jádro Linuxu nepotřebuje takový extrémní prostředky. Sem tam si počkám pár vteřin. Dobře, samotné nastartování tabletu je rychlý. Taky v pohodě. Ale není potřeba ho nosit vyplay, není potřeba ho vypínat. Hele, ve standby, teďkom jsem ho nechal záměrně, abych se podíval, ve standby po 2 týdnech 2% baterky už rany. Jako, to se prostě neřeší. Jo. Reprezentativnost, design, funkčnost. Schopnost nerušit vás, neprudit, neotravovat. To je v dnešní, zrovna tady toto je velká devíza, která je v dnešní šíleně uspěchané době. Šíleně uspěchané době a šíleně takové jako hrdobě. Je to obrovská devize, která je vyvážitelná zlatem. Jo. Není to jenom o tom, že prostě hele, tady notifikace e-messenger rychle, musím. Toto je o tom, že si to chytnu a jdu se soustředit. A jdu přemýšlet. A jdu pracovat hlavou. Jdu si kreslit, jdu si zaznamenávat a jdu tvořit. A jdu zlepšovat sám sebe, izolovaný od okolních šumů. To je strašně důležitý. Toto zařízení svým způsobem sice není papír, ale vrací nás do období papíru, nostalgie, do období, kdy jsme to neměli tak jednoduchý. Jak s hledáním informací, tak s učením se. Jenomže v určité fázi člověk zjistí, že fakt je kolem tolik rušivých elementů, že učit se a zlepšovat se a soustředit se na něco je prostě strašný problém. A vidíme to všichni na spoustě dětí ve škole a podobně. Jo, porucha soustředění, tohle, tamto, je spousta elementů kolem, které nás dokážou vytrhnout. Tohle, přesně tohle, nás dokáže vrátit k tomu elementu soustředění a nechat nás uprostřed klidného moře se svýma myšlenkama. Za to ode mě má strašně moc bodů nahoru. To je ten největší důvod, proč si ho vlastně koupit.
Tak, mě by zajímalo obrovský váš názor. Co si myslíte vy? Má smysl takové zařízení kupovat? Je tam nějaký důvod, protože to zařízení by mělo být must have a mělo by být to pravý, ořechový pro vaše srdce, pro vaše poznámky a pro váš klid a přemýšlení? Dejte mi vědět. Já nemám teď, co bych víc řekl. Pochválil jsem ho, nenašel jsem na něm víceméně fakt skoro nic k hejtění. Ale jo, našel. Ale to bude, jak jsem říkal v jiném videu. OK, lidi, mějte se hezky. Mějte se krásně, užijte si pěkné ráno, pěkné poledne a pěkný večer, podle toho, kdy na tohle video koukáte. Užívejte si život. Rozmazlujte se. Přemýšlejte. Buďte v klidu. Budou Vánoce. Já to teda točím před Vánocem a to video červí, kdy ho zveřejním. Každopádně, buď to vám přeju krásného Ježíška, nebo doufám, že jste měli krásného Ježíška. Hlavně mějte se mega super, buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau.